tam ryby a na protější straně tady zajíc. To ukážu. No tam myslím, že ho vidíte. Ukazujeme někam. No. A už je pryč. Ne, počkej, tam je. No, teď pryč. Teďka už je někde pryč. Takže ryba. Spadnul, takže takovýhle pěkný tloušťák na rohlík. Má nějakých 40 centiáků asi, ale nebudu ho měřit. Budu ho teďka pustit. Takže už je 7 dneska 3 ryby, 2 tlouště, jenom lepší tlouště, nejmenší a jeden brouzek, pak pár ryb mi spadlo, spousta nepoměrně na závěr. Čekala jsem, že to bude lepší, čekala jsem nějaký plus, co nějaký cejný karasy, ale dneska celá slabota. Tam se pozítře už na nějakou další chytečku na kapražinu. Zkusit nějaké kapry, nějaký větší ryby. Tak vidíme, co z toho bude. Takže všem přijde kapru zdar, co tam to bude.